Já bych to klidně dal ještě jednou, jako loni, jo, ale... Protože, počkejte, já se podívám, kolik je hodin. Málo, že jo? Tady říká paní ještě 3krát, no taky dobrý tohle. Ne, my máme totiž, přátelé, za to, jak jsem se omluvil v základní škole, že tohleto se stává hymnou vánočních adventních koncertů. Jo? Půlnoční v provedení základní školy Lada. Tak pojďme na to, já to dám ještě jednou, jo? Hele, a opřete se do toho, vy máte ten potenciál zpívat jak o život. Zpívá na městí. Za okny padá sníh, budou Vánoce. Jdeme celý náměstí, pojďte! Jestli se na něco těším, tak je to na příští rok, na adventní zpívání se základní školou Lada. Děkujeme! No a přátelé, podle programu, který máme na dnešní den, jsme takřka v závěru,